Tak a maplistem jsme se zřejmě propracovali k mé pravděpodobně nejoblíbenější mapě, kterou je Operation Firestorm. Jak se tak dívám, tak se zase pořádně proběhnu, což je bezvadný. Ale tak kdybych měl tuhle mapu nějak představit, tak je to, odehrává se v nějakým továrenským komplexu, někde v poušti. A nutno uznat, jako jsem říkal, že to je asi ta nejlepší mapa na Conquest. Pro mě Caspian Border. A jak se jmenuje ta třetí. Já nevím, jak se ta třetí jmenuje. Grand Bazaar, kdyby jsem si vzpomněl, Grand Bazaar. To jsou asi takový tři nejlepší mapy na Conquest. Na Rush je to samozřejmě operace Flashpoint. Metro. A ještě Damavan Peak. Doufám, že se tak jmenuje. Nebo to vím, že se tak jmenuje, ale jestli se tak vyslovuje. Já doufám. Pevně. Exploze. Očividně se pokusil přistát na tom stožáru a moc mu to nevyšlo. She's a maniac, maniac, na, na. No, hlavně, že furt spamujete ty pravidla v tom chatu, to jsem fakt rád. To aspoň bylo třeba jednou za mapu, jo, ne na začátku, tak to beru, ale takhle je to neuvěřitelně otravný. A to už celé upřímně. Tohle se tu mini sniper, se tady nějaký tank. Vehicle disabled, motherfucker. Tady je hned další. Vehicle destroyed. Yeah. Tracá hubu. Ups. Skvělý. Mě zajímá, jestli se bude podívat tou stranou. Co tady ten dělá? Ups, jsem se netrefil. Fail. Ale ty se určitě trefil. Blbé. Blbé. Ne, to byl Láďa Suk. Ups, sorry. Trochu overkill. Nutno uznat. Ten Typhoon běhá za mnou. No, ježiš, on to hodil... On se netrefil dovnitř, já myslím, že se trefil dovnitř. Tak nic, no, tak... Tím končím moje ovnování na Bčku. Přemýšlím, že jsem tam mohl hodit nějaký tým. Nějaký mini aspoň. To sdělo. No, bezva. Ten to prostě neřešil a poslal to tam jako. Tebe nehealnu, nebo neresnu. Ale Bčko, ne, to je Ečko. Měl bych jít na B nebo na D? Pokud si myslíte, že bych měl jít na... Au. Pokud si myslíte, že bych měl jít na D, pošlete SMSku ve tvaru Fire Mezera Battlefield 3 Mezera D na číslo 906 0608. Pokud si myslíte, že bych měl jít na B,
pošlete prázdnou SMSku, teda pošlete SMSku ve tvaru FIRE MEZERA BATTLEFIELD 3 MEZERA D na číslo to, co jsem říkal na začátku. No, to, co jsem říkal pro druhou možnost. Konec hlasování je za 3, 2, 1. Hlasování neproběhlo. Vlastně i jeden meko. Můžeš ten zapalit? Huch. Co dělá? Blbec. Vzadu na D. Jasně. Tak nejdu. Kill assist. Hádám, že Puky má Jirko. Nemá! Co se stalo? Dobrá stíhačka. Co se stalo, tyjo? No a ty jsem v šoku. Protože Puky ne. Puky nemá Jirko. Enemy helicopter spotted over. Au. Rozbito a vlez dovnitř, dělej. Okay. Ještě je tak blbej a ten sniper mě nesejmul. Další vlezu na. Motherfuckers. To je nějaký... Oh, skvělý. Stealth, coaxial LMG. Tak to respekt tobě a tvé mámě, ty vole. Debil. A tam je tank. Jako když... To někdo je. Krom toho, že tu je někdo další. Je pravda, že by mohli udělat nějakou možnost nastavení, kdyby se ten chat dal třeba zmenšit. Protože občas je to fakt oprus. Yes sir, shut up. Mě napadá. Asi ne. Asi nemůžu. Já ten tady těch mi dal docela dost. Já vím, že myslím na té střeše. Bude to ten parašutista. Byl dobrý úlet. Máte tam dokonce i víc. No jako tímhle to moc netrefím. Zkusím. No, enemy equipment destroyed, skvělý. Oni se za nima vylezou, pojďme na ně. Ne,
nemám repair, takže mu nemůžu pomoct. Ale doufám, že tady nebude ležet teda, přímo před mým sítem teď. Už to očividně nejsou, ale slyším to kupání. Někde. Tak nic. Kde? To mi neukážou, to jsou hodní. To je fakt skvělý. A tady leží jak dement. Kill assist. Ne, proč nestřílím? Ježiši Kriste, vole. No, vyhráli jsme témy u prdele. Stojím za ovno. 3-6, ty vole. Já stejně jsem nejlepší z týmu, To není nic na tom, že stojím za ovno. No, heavy barrel, no, to jste od nich. 3-6, že? 3-7, fakt, že jo, zoufalý.